můžeme teda, jo, dobře. Milí svatoputovci, dámy a pánové, dovolte mi, abych zahájil večerní program, naši večerní debatu s podnikateli. Měli jsme vlastně ráno velmi podnětné dvě přednášky, které se týkaly ekonomiky a kapitalismu. A obě dvě byly velmi kritické ke kapitalismu jako takovému, ale neřekl bych, že by byly kritické vůči podnikatelům nebo podnikání, protože naopak ukazovaly, že kapitalismus často ničí podnikatele, ničí vlastnictví a vlastně je potřeba prostě o tom uvažovat trochu jinak, o tom, že tyto dvě věci prostě nejsou synonyma. A já jsem rád, že jsme dneska mohli, že přijali naše pozvání představitelé tedy lidí, kteří v českém prostředí podnikají, mají spoustu zkušeností a jsou připraveni se s námi o své zkušenosti podělit. To velké téma dnešní večerní debaty je český ekonomický zájem. A vlastně první otázka, kterou jsem položil všem našim účastníkům, je otázka, jak naplňovat český ekonomický zájem z jejich pohledu. Naši hosté představují poměrně pestrou skupinu, protože představují různé druhy podnikání, různé druhy kapitálu, řekl bych. Máme tady Petra Blahinku, který nám něco řekne o Slušovicích. To znamená, je to jeden z těch velkých podniků, který v 80. letech byl legendou. V 90. letech byl jeho osud o něco pohnutější. Já přesně nevím, co všechno se dneska dozvíme, ale jsem si jist, že to bude užitečné, že tam bude užitečná lekce z pohledu Slušovic, co znamená český zájem. Máme zde pana Ladislava Wernera, který představuje strojírenský podnik, podnik Soma. Máme zde další strojírenský podnik, který vlastní Pavel Fátor. A pak tady máme zkušenost zase úplně jiného druhu. Máme tady pana Rudolfa Červenku, který je vlastníkem a ředitelem nakladatelství Leda. Na nakladatelství, knihy, což je něco, co je nám všem dost blízké. Ne, že by ty ostatní věci nám nebyly blízké, protože jíst musíme a průmyslové výrobky taky na nich docela závisíme. A tedy jsem rád, že máme tyto čtyři různé zkušenosti a z pohledu těchto zkušeností prostě kým budou vedena úvodní slova a pak se rozjede jako obvykle debata. Tedy nyní bych dal rád slovo bez dalších okolků Petru Blahinkovi, aby nám něco řekl o slušovické zkušenosti. Ano. Děkuji za slovo. Vážení přátelé, já jsem pracoval jako náměstek předsedy JZD Slušovice až do roku 90. Poté firma skončila. No, takže dostal jsem jenom krátký čas, 10 minut na krátké povídání, tak to nebudu dlouho zdržovat. Takže co bylo JZD Slušovice? V podstatě v roce 89 jsme byli největší firmou v Československu, co se týče zisku. Co se týče tržeb, jsme byli 10. největší, asi z tehdy kolika? 20 tisíc podniků? Přes 20 tisíc podniků. Takže rozhodně velice významná firma. Tady jsou výsledky JZD Slušovice v podstatě za 30 let svého podnikání. V těch prvních 20 let se hledal jakýsi systém řízení, organizace práce a tak dál. A od toho 80. roku se dá říct, že jsme ho našli a vidíte, že ta vrtule začíná těch tržeb tedy hodně dozadu. Pro ty, co se neorientují v kurzech koruny, tak v 90. roce a dneska tak zhruba 20krát by se to vynásobilo, plus minus. Jo? V roce 87 jsme analyzovali, v čem, já se dívám, že někteří se dějí přede mě, já si s dovolením sednu, abych na to taky trochu líp viděl. Tak. V roce 1987 jsme analyzovali, v čem byl přírůstek zisku, který tvořil 211 milionů korun. A zjistili jsme, že vědecko-technický rozvoj se podílel 42%,
Nové investice 25%, ostatní vlivy, čili organizační opatření 19% a růst pracovních sil 14%. Tak co je použitelné z těch principů JZD Slušovice v dnešní době? V podstatě za prvé je to motivace pracovníků, za druhé princip řízení a za třetí pohled do budoucnosti. Mohlo by jich být samozřejmě těch bodů víc, ale třeba se k tomu dostaneme v debatě. Takže k motivaci pracovníků. Člověk musí být neustále aktivován a motivován ke své činnosti. A k tomu je potřeba použít všechny motivační faktory. V podstatě existuje, nebo pan Čuba definoval tady šest motivačních faktorů, čili faktory negativní, které se projevovaly hlavně za, řekněme, feudalismu nebo dřívějších dob, to znamená faktor existenční, faktor strachu. Faktor hmotné zainteresovanosti je především otázka kapitalistického období. A ve Slušovicích jsme vyzkoušeli, bych řekl, pozitivní faktory, které jsou faktor morálního ocenění, faktor seberealizace a faktor radosti z práce. A zjistili jsme, že tyto faktory jsou ze všech nejvýkonnější. K principu řízení. Představme si, že firma je hromada jablek. V každé hromadě jablek se dřív nebo později najde zhnilé jablko. To znamená, převedeno do podnikatelské sféry, někdo prostě nefunguje, nepodává výkon, není to ono. Když s tím nic neuděláte, tak nakazí ostatní, protože je to nakažlivé. Pokud s tím vůbec nic neuděláte, zkazíte celou firmu. Jo? Ale vedle toho se v každé firmě objevuje jeden šampion, nebo i několik. Ty šampiony je potřeba hýčkat a dostávat na co nejvyšší pozici. Jo? Zhruba jenom 0,5% lidí má schopnost uvádět věci a ostatní lidi do pohybu. To znamená 5 lidí z tisíce. No. Pokud dáte jakékoliv omezení na vzdělání, omezení na nějaký původ, nějaké jiné vazby, kamarádi a tak dál, tak už to není 5 z tisíce, ale je to 5 z 10 000, 5 ze 100 000, 5, já nevím, z milionu. A jste na hraní. Čili v JZD Slušovice nebylo žádné výběrové kritérium. Žádné. To znamená, bylo jedno, jestli má vysokou školu, nebo střední školu, nebo základní vzdělání, anebo vyšel z páté obecné. Prostě ten talent je talent od Boha, to je prostě dáno. A talent řídit je prostě talent. To se nenaučíte v žádné škole. A ty talenty se musí hledat. Čili v každé firmě je pár zhnilých jablek, pár šampionů a nejdůležitější je odhalit. Čili zjistit, kde je to zhnilé jablko, kde je to zlaté jablko. A podle toho se zařídit. To znamená některé povýšit, jiné vyřadit, přeškolit, přesunout jinam a tak dále. K tomu, abyste to zjistili, jsme vymysleli systém hodnocení. Každé 3 měsíce se hodnotili všichni, podotýkám všichni pracovníci v družstvu. Kromě předsedy, nad ním už nikdo nebyl. Jo? To znamená, předseda hodnotil náměstci své ředitele, své vedoucí provozu, své techniky, dělníky, až po poslední uklízečku. Všichni byli 3 měsíce hodnoceni. Jo? Když budete chtít detaily v debatě. Jo? Čili ten systém je založen na jednotlivci. Podotýkám jednotlivci. Čili žádný tým, žádné toto, prostě za všecko zodpovídá jednotlivec. Dneska vláda se usnáší ve sboru, nezodpovídá nikdo. Nikdo za tuto republiku nenese zodpovědnost. Jo? Kdyby byl jeden jedinec zodpovědný, tak prostě se bude chovat jinak. Ale v momentě, jak nikdo za nic nemůže, tak prostě nemůže. Jo? Čili u nás za každý systém byl zodpovědný nějaký jedinec. Uplatnění individuality. Každý člověk je jiný. Každý člověk má od Boha nějaké nadání v různé oblasti, v různé míře. Systém založený na individualitě může využít talenty každého člověka bez výjimky. Bez výjimky. Když to využijete k prospěchu společnosti, budete se divit. Opravdu.
otevírání příležitostí. K tomu, abyste zjistil, protože ten člověk sám neví, v čem je vlastně dobrý, kde je ten jeho talent, musí na to někde narazit, čili musí tomu vytvořit příležitosti, aby ten talent sám našel. Jo? V našem případě prostě ten systém hodnocení tříměsíční znamená, nefunguješ dobře, odejdeš z tohoto místa, jdeš na jiné. Když pak zazná jiné a na pátém se chytneš. Jo? Řediteluješ závodu, závod nefunguje, jdeš dělat někam jinam. A za 3 roky jsi znovu ředitelem, ale něčeho úplně jiného a třeba to už bude fungovat. Jo? Čili ten systém původně se zkoušelo po týdnu, po měsících, po roce hodnocení, zjistilo, že rok je moc, měsíc je krátká doba a ty 3 měsíce se nakonec ukázaly jako optimální a fungovalo to. Jo? Není to vždycky obor, který se vyučí anebo vystuduje. Čili tady jsem dal příklady, Antonín Dvořák by zůstal řezníkem, Karel Gott by zůstal elektrikářem, kdyby zůstali u svého. Jo? Rozvoj kreativity. Každý člověk je jiný a svým způsobem nenahraditelný. To slovo nenahraditelný je důležité. Jo? Čili je nutné hledat a vytvářet podmínky pro rozvoj každého jedince. Ta energie, dneska máme stroje, zařízení, počítače a tak dále, už není nutno dávat na nějakou nezajímavou práci. Jo? Čili každý jedinec bude užitečný svou tvůrčí činností. Obnovení morálky, hrdosti, cti a víry. Každý jedinec je nezastupitelnou součástí té společnosti. A bez ohledu na druh nebo sílu svého talentu je důležitý pro tu společnost. A to je základ uvědomění, kdyby se měla na tomto základě vytvořit jeho morálka, hrdost, čest a víra. A snaha či povinnost maximálně využít svých darů, které kdo má. Teď trošku z jiného soudku. Pro vytvoření špičkové firmy je třeba splnit některou z těchto 3 podmínek. Buď být první, nebo být chytřejší, anebo podvádět. Když chcete podvádět, to znamená, že máte protekci, někdo vám nadržuje, máte výjimky, nemusíte dodržovat pravidla a tak dále, anebo dokonce kradete. Takové podnikání samozřejmě nemá příliš dlouhého trvání. Ovšem, vytvoření, být chytřejší, znamená vybrat schopné lidi, správně motivovat, tlačit do větších výkonů, vytvářet co nejlepší podmínky. A to už dává nějaké výsledky, které se můžou projevit. Ovšem být první, to je ze všeho nejtěžší. K vytvoření něčeho nového musíte umět předvídat. Znát historii, protože ten vývoj má nějakou logiku a má nějaké posloupnosti, čili musíte se posunout a pak to můžete prodloužit do budoucnosti. A když se trefíte do té správné budoucnosti, tak můžete předpovědět, kam půjde vývoj a když se vám to povede, tak pak můžete být první. Jo? V JZD Slušovice ředitel i dělník museli být lepší a první. A k tomu musel být každý motivován. A k úvahám o budoucnosti musíte mít prostředky, musíte mít čas a musíte mít prostor. No. Čili aby, řekněme se, vytvořila určitá skupina lidí ve firmě, která bude mít ten prostor se zabývat vůbec budoucností, aby je neumlátili každodenní problémy, které v každé firmě vznikají, tak se v JZD Slušovice rozdělilo řízení na 2 okruhy. Ten jeden okruh se zabýval operativním řízením a ten druhý se zabýval strategickým řízením. Operativní řízení bylo na bázi dispečerů, to znamená na úrovni provozu se museli za ten den vytvořit nebo vyřešit všechny úkoly, které tam vznikly. Jo? Nad tím na úrovni ředitele závodu byl dispečer závodu a ten řešil problémy mezi jednotlivými provozy. Pak byl dispečer u náměstka, který řešil zase vztahy mezi závody a pak byl centrální dispečing, kde ředitel centrálního dispečinku měl pravomoci předsedy družstva. Čili to je velice důležité, čili měl pravomoci předsedy družstva
pro jakékoliv operativní rozhodnutí pro vyřešení problému, který ten, který den vzniklý. Jo? To znamená, že v podstatě všechny problémy, a umíte si představit, že jich za den v takové firmě, v jakékoliv firmě vznikne obrovské množství, byly tímto systémem v podstatě řešeny. A od ředitele závodu výš měli pracovníci volné ruce k strategickému řízení. Jo? To znamená, že úroveň závodu měli výhled na jeden rok, na úrovni náměstka výhled na 5 roků dopředu a na úrovni předsedy družstva jsme řešili 20 let dopředu vývoj firmy. Pokud chcete předvídat budoucnost, musíte umět analyzovat minulost, poznat současnost a pak odhadnout budoucnost. Před námi dneska stojí změny hospodářského systému, změny politického systému, změny státních hranic. To je moje zkušenost z toho, že umím předvídat budoucnost. Někomu se líbí, někomu se nelíbí. Signalizací ke změně jsou neřešitelné situace. Náš systém neumí vyřešit důchodovou reformu, náš systém neumí splatit dluhy, desítky i stovky procent HDP. Když to neumí systém, musí se vyměnit systém. Teď žijeme v době obrovské epochální změny. Ekonomové mě nebudou mít rádi. Člověk už není hlavní pracovní silou. Když se podíváme na vzorec, že suma cen rovná se suma lidské činnosti a to se vyrovnává množstvím peněz v oběhu. Když škrkneme tu lidskou činnost, tak můžeme škrknout ceny a škrknout i peníze. A to je ten druhý prvek, který v budoucnu nebude, to znamená zruší se peníze. Čili tato epocha v podstatě končí. A tady tyto dva prvky jsou základní kameny, na kterých všechno stojí a padá současná moc. S tímto na mysli je třeba řešit i všechny problémy. Takže pokud bychom se z tohoto úhlu pohledu podívali na to, co řeší dneska vláda, důchodová reforma, snižování zadluženosti státu, úspory státního rozpočtu a tak dál, jsou to nevýznamné hlouposti, bych řekl. Vláda by měla se zabývat pádem dolaru, který padne co nevidět, dále zrušení kategorií státu, připravovat základní nepodmíněný příjem, zvyšovat soběstačnost a další kroky vzhledem k budoucnosti. Děkuji za pozornost. Děkuji. Děkuji Petru Blahinkovi, který spojil jednak zkušenost JZD Slušovice s analýzou současné situace, současné krize. Myslím, že se k tomu dostaneme v následné diskuzi, ale nyní bych dal rád slovo Vladislavu Wernerovi. Tak dobrý večer, protože všichni jste znali Slušovice, tak já si dovolím pustit asi 3minutové video, abyste stručně rychle pochopili, kdo jsem, co zastupuju, jakou firmu reprezentuji. Na počátku bylo dědictví minulosti. Poté nastalo období hledání sebe sama a konkurenceschopného výrobku. Následovala dřina, lidský a první úspěchy. Odhodlali jsme se vyvinout naprosto originální design flexotiskového stroje. Navzdory covidu rosteme a sbíráme další úspěchy. A věříme v naši budoucnost. Thank you.
Tak to jste viděli 30 let existence. Je to česká firma. Já jsem původem povolání vzdělání technický inženýr, vývojář 81 až 90. V březnu 90 mi ty politické události postavili do čela jakoby divize jednoučelových strojů pro vývoj a výrobu jednoučelových strojů Tesly Launchcrown. A my jsme během jednoho roku, tři čtvrtě, přišli o jediného zákazníka, tu Teslu, a já jsem to privatizoval 330 lidí v roce v květnu 92. 43 milionů úvěr na 4 roky bez výrobku, bez výrobního programu, bez zákazníků. A jde to, jo? Teď to neberte, jak, že tady dělám jako ramena, ale prostě to byla výchozí stanice, čímž bych chtěl dokladovat, že tady byly firmy v mnohem komfortnější situaci a kde dneska jsou. Teď bych vás rád seznámil, ono se mě to tady ukazuje. Teď bych vás rád seznámil s přednáškou. Dal jsem na veřejnost v posledních 5 letech dvě přednášky. První je diagnóza českého průmyslu 2018 a 2021 na Hradě Český národní zájem. Bylo to společnost Comenius pořádá každým rokem od roku 1991, tuším, konferenci na téma klíčový faktor úspěchu těch firem, jakoby míněno, každý se tam vždycky nějakým způsobem prezentuje, co byl ten klíčový úspěch jeho firmy. Já jsem to pojal tak jakoby centrálně na to české hospodaření, nazval jsem to Český národní zájem. No a teď mám teda zbývajících 7-6 minut na to, abych projel tu přednášku, takže bude takový fofr, pak je to asi na diskuzi. Ale samozřejmě trefit, co je Český národní zájem, je velmi, velmi důležitý. Co je ten Český národní zájem, definovat národní suverenitu, rostoucího blahobytu, efektivní fungování a tak dále. To jsou známé věci, ano. Za celých 30 let se tady setkala politická, ekonomická a bankovní sféra nebo tripartita dvakrát. Vždycky sešli a vždycky říkali nějaké takové ty formality typu velmi obecný, nikdy se. V Německu od roku 1947 se schází každým rokem. Každým rokem a vždycky to upřesní. Tady je ta přednáška z roku 2018. Seděl jsem na panelu s tehdejší reprezentací vlastně Babiš, Havlíček, číslo 1, vidíte guvernér Národní banky, koukali na to. Standing ovation. 400 kolegů, podnikatelů, pochopili to. Nejvíc mě překvapivě tleskali bývalí komunisté, ale prostě bohužel. Je to o hospodaření, nebylo to o politice, bylo to něco tak, jak o slušovicích, který dostali za uši jenom proto, že byli úspěšní. V roce 19 nahoře vidíte, jsem byl jedna ze dvou českých firm, které se podíleli velmi aktivně na vyzvání pana ministra Havlíčka na inovační strategii České republiky 2019-2030. Marketingová záležitost, nic z toho vidíte, jenom to bylo, dostali se tím do Bílého domu. V roce 2021 se objevila tady v české ekonomice jakási výzva k druhé transformaci nějakých 15-16 podnikatelů. Měl jsem velkou radost, když tady ta doslova ta citace je z té diagnózy českého průmyslu. Poprvé se tady mluví veřejně o poptávce po finálních výrobcích těch firm s nějakou vyšší mírou lidského umu. Pardon, ano.
Jaký je názor převládající tady od těch ekonomických analytiků v současné ekonomické situaci, že posledních 30 let není selhání hospodářské politiky a naopak my jsme dle rychlosti konvergence se stali zázrakem střední Evropy, ale zasekli jsme se, neposouváme se dál, potřebujeme upgrade. Ne. Podle mého názoru realita je jiná. Stali jsme se zázrakem střední Evropy v rychlosti konvergence do pozice subdodavatele nefinálních výrobků lisovny montovny za cenu likvidace domácích finalistů. Všechno to je pod podtextem, chceš-li dosáhnout něčeho cenného, musíš se poměřovat s nejlepšími na světě. Ano, když se budu poměřovat s nějakou Albánií, no, tak to vyzní pro nás úplně jinak. Co je doporučení nervu? Všichni to znáte, prostě to jsou účetnické doporučení. Podívám se na náklady, podívám se na tržby a vlastně někde uberu, někde jako budu očekávat větší příjmy. O strategii nic, definice, co je teda ten český národní zájem, tam vůbec nezazní. Přitom od pana Beti dávno víme, že vždycky musíš víc vydělat, než utratit, ale bacha, šetřením nezbohatneš. Jo? Takže jako tady to jsou takové rady, co opravdu každý trošku zběhlej účetní vám vlastně řekne, znajíc strukturu těch nákladů toho. Takže nic. No. Co je příčinou současné stagnace? Covid, válka na Ukrajině, chybějící čipy pro automotiv, zdaleka ne. Je to absence národohospodářského přístupu k naší ekonomice plus samozřejmě ta morální bída, která je jaksi příčinou. Ta krize je důsledkem staré, známé, jsme ve Zlíně, blízko Zlína, Baťovo, Slušovická. Tohle jste viděli, flexotiskový stroje, to, co vidíte všude na světě, v jakýmkoliv supermarketu prodávaný, je baleno v obalech, který jsou až ze 70% potištěný tou technologií flexotisku. V roce 92 jsme se privatizovali, do roku 97 jsme vůbec nevěděli, co je to flexotisko. Vůbec. Tady vidíte naše portfolio prodejů, takže nějaký výpadek v Rusku, tohle je z roku, já nevím, 2020, tam asi tak možná je to aktualizovaný, tak tam je Rusko 6,1%, nic se neděje, vypadl ruský trh, prodá se někam jinam. Prostě to portfolio vlastních finálních výrobků do celého světa s určitou mírou pokusu o vtip hledáme Atlantidu. Tady vidíte na obrázcích tu historii na začátku 92, to vidíte vzít zapalovač dneska a podpálit, jo. Kdybych měl ty zkušenosti, co mám, tak mě do té výchozí pozice nikdy můj rozum s nějakou selskou inteligencí, co tam mám po předcích, nikdy nemohl dovolit jít. 22 tam je už zrekonstruovaný, včetně na levé straně mrazírny bývalý jako technologický centrum, to vidíte dole, v posledních dvou letech výstavba nového závodu. No tohle to je moje dcera, takže jsme jako rodinná firma s nějakým generačním pokračováním, říkáme tomu americký Oscar, je to cena za inovaci ve světě tisku, nejenom flexa, rotogravur, offset, flexotisk, sítotisk, na americkém trhu prostě bomba, jo? Pro nás jako, když se dostanete blíž, tohle nechám na Indii. Co potřebujeme k tomu, aby jsme definovali teda ten český národní zájem, potřebujeme buď nějakého státníka, nebo vědět, co je to management státníka, je to v selském rozumu, ale čím musíme začít, tak musíme začít říkat celou pravdu. Jo? Veřejnosti, nám sami sobě, tříměsíční vyhodnocování práce a hned se ví, na čem jsme, tady se to marketingové furt takhle jako v společnosti hází a tak dále. No, takže co je ta pravda? Tak jsou dva výklady té globalizace. Žijeme v globálním světě, kolega to tady přesně definoval, dokonce to řekl s tou nastavbou do budoucnosti, fantasticky pro mě. Takže ten západoevropský princip, musíš mít strategický výrobní program, strategický konkurenceschopný výrobek, pokud možno v opakované výrobě, prodejný do celého světa, pokud možno s co největší mírou lidského úmu v tom, jo? Ale nevadí, můžeš dělat špendlíky, knoflíky, když budou nejlepší na světě, tak jako budeš mít. No vedle toho je to tam si představte všechny dneska švýcarský, německý, holandský, belgický úspěšný firmy. No my jsme si vyložili tu globalizaci tím východoevropským principem, najdi svého strategického partnera, buď dobrý subdodavatel, kuponová privatizace na tom položená, výsledkem obchodní spolupráce v rámci EU je nahrazena nabídkou levné pracovní síly. No, tady je, co je ten západoevropský, prostě udržet a vybudovat ve své mateřské zemi, že jo, jakoby veškeré činnosti a profese s tou vyšší přidanou hodnotou a na export do světa poslat finální výrobkem v přímém kontaktu se zákazníkem,
v přímém kontaktu se na, a na transfer světem poslat to nejjednodušší, tu subdodávku, tu nejjednodušší práci, nejméně náročnou na míru lidského umu, nejméně placenou. Jo? V tom součtu. Ano, západoevropský princip používá v obě dvě roviny. I ten východoevropský, když jsem ho takhle definoval, i tenhle ten. Tak, jedeme dál. Co se stane, když teda jdeme jenom tou cestou toho východoevropského, toho subdodavatelství, no tak samozřejmě tvar populace je jakási hruška, nahoře pár bohatých, kelnerové, šmejce, já nevím, jak se všichni jmenovali, křetinští, uprostřed velmi nízká střední třída a zbytek ne chudej, když se stále hlídá ta hranice té chudoby, přičem všichni tady víme, že životní úroveň jakékoliv společnosti kdykoliv historicky stojí a padá s tou střední třídou. Tak. Doslova fakt, tady v tom jsem jako bez nekompromisní. Kdo tvrdí něco jiného, tak buď záměrně nemluví pravdu, nebo neví, o čem se mluví. Já tohle nemám naučený, velmi brzo jste pochopili, že nejsem ekonom študovaný, ale myslím si, že jsem hospodář, že to beru podle těch principů, který i když se nenaučíte, tak vás ten život je naučí a donutí naučit a nějakým tím hodnocením. No tady jsou ty dva světy v té podobě grafické, západoevropský princip jabko, že jo, takže největší je ta střední třída, dokonce vyšší, nižší, tamhle je ta hruška, kterou jsem popsal a znova stále, chceš-li něčeho dosaženého dosáhnout, musí se poměřovat s nejlepšími na světě. Já jsem tu přednášku párkrát někde prezentoval a vždycky vám říká, to je pesimistický pohled a tak dále. A všichni mají tu tendenci jako říkat, a není tady válka a není tady Albánie a tak dále a tak dále. Ne, my se musíme srovnat s těma nejlepšími v zemi Baťů a takovéhle lidi. V životě jsem neměl mindra, kamkoliv jsem v posledních 30 letech a objel jsem svět s tím obchodem, věřte tomu, za český lidi. Pravdou je, že jsem byl jaksi majitel, vedoucí manažer, tak jsem si vždycky v sobě vzal ty nejlepší, ale jako nikdy jsem neměl mindrák, jo, přestože jsem neznal angličtinu na začátku a tak dále, tak dále. No, tohle přeskočím, to je vlastně o tom, jakoby znázorněný, kde asi dneska jsme, když jsme teda v té Evropské unii, něco se daří, něco se nedaří, ale přičemž pozor, Evropská unie není sociální unie. Jo. Teď ty dotace a to. Ne, to není sociální unie, byla založena s cílem, aby prostě se zabránilo válkám. Vidíte, Rusko není v unii, už má válku, míru vlivu, dosáhnete buď diplomaticky, nebo hospodářsky, nebo tou válkou, když jste úplně teda jako v pravěku, tak válčíte, no. Tohle je ta válka, že jo, čím tedy začít? Udělal jsem skutečně seriózní diagnózu, z jejich součást jsem vám tady část vlastně už těch principů jako řekl. Tady tohle už jsem říkal, to je ta hruška. No a teďka tohle, to takhle vypadá programové prohlášení české vlády od samého začátku, od toho roku 92, kdy proběhla. Tady máte všechny premiéry. Držme se, ano, východoevropského principu, jehož cílem je najít strategický zahraniční partner, být dobrým českým subdodavatelem a teď máte všechny ty memoranda dneska, průmysl 4.0 a výsledkem je co? Začarovaný kruh stagnace, země tisíců subdodavatelů, no a teď máte nízká přidaná hodnota, málo vzdělaná pracovní síla, místa nekvalifikovaná pracovní, nízká průměrná a zaostává nám hrubý národní. Potom se tady ani nebaví nikdo, domácí samozřejmě, vidíte ty důsledky, ty dluhy, které dneska tvoříme, jsou nesplatitelné téma příjmama z této kategorie podnikání. Nesplatitelný, to má svatou pravdu, prostě to nejde splatit. Ano? Už budu končit, tady je vidět, jak je velký ten trh, kde je levnější pracovní síla, než jsme my. Tohle taky přeskočím, tady byl ten 90. rok u nás, přestože bylo 40 let jakéhosi systému ekonomický, který neobstál, tak ale byli tady finalisté, každá firma měla finální podnik, finální produkt a ten se dal nějakým způsobem inovovat. Dneska konec Šmitec, přeto chci vám ukázat ještě tu, taky není čas, totální úpadek školství v důsledku stále klesající míry lidského umu v tom průmyslu, jo, to je hlavní příčina, všude se říká, že se to někde podělalo ve školství a nějakým ministrem, nějakou vládou, ne, začátek je tady, no a teď ještě ztráta, máme dneska ještě jako nezávislou vládu, sledujte případ Gigafactory, jo, sledujte to, ve středu zasedala vláda zase 70 miliard půjčka ČEZu, ohromný miliardový investice do toho všeho, přestože Německo ještě nerozhodlo, oni samozřejmě vědí, že to bude u nás, my to taky víme, proto to děláme, ale furt se to dělá takhle, aby jsme do toho narvali co nejvíc. No tohle je, to jsou o příjmech, to jsem kdysi dávno konzultoval trošku s paní docentkou.
Tohle jsou příklady. Soma vyrostla, vedle nás byl Arast Adamov v Adamově a v Dobružce, 60 km od nás, ten má dneska strategického partnera Koenig Bauer, jo, ztráta všeho, už ani nedělá offsetový stroje. A to, co hledám, je tohle. Takhle vypadá programové prohlášení vlády Německa, Švýcarska, Belgie, který teda se držejí toho, že musí ty firmy mít strategický program, vlastní finální výrobky prodejní do celého světa. No a výsledkem je jakýsi perspektivní kruh prosperity, vysoká přidaná hodnota, vzdělaná pracovní síla potřeba, kvalifikované místa, vysoká průměrná mzda. Koukejte, jak se paní Merkelová směje. Aj Kaja Gotu zpíval v písni se skupinou No Name. Člověk zvládá sílu větru, sílu moří, jen když tvoří. Musíš něco umět, jo? Jinak ne, to už jsem na konci, tohle to je zase obrácený, tady je pár příkladů, co to udělalo s německou ekonomikou, když přešla na euro. A tady teda poslední slide, český národní zájem. Z mýho pohledu, mej zkušenosti, mého podnikání v globálním světě do celého světa s vlastníma finálníma výrobkama českých lidí, českých kluků, kde v roce 1997 nikdo nic nevěděl o Flexotisku, sjednotně českou politickou scénu, českým národním zájmem, ctít, respektovat, realizovat tedy ten západoevropský princip globalizace, já to takhle nazývám, vlastní finální výrobky českých firem, je to cesta k vyšší přidané hodnotě lidského umu v průmyslu, je to cesta ke konkurenceschopnosti, svobodě, nezávislosti, prosperitě a není ve světě biznisu ten, pozor, kdo by chtěl nezištně pomoci zrození a růst možného konkurenta. V tomhle nám nikdo nepomůže. Všichni budou dokonce říkat, že je to hloupost, co se vám dneska přednes. Já jsem to odžil, hloupost to není. Děkuju za pozornost. Děkuju. Já bych řekl, pro další debatu si můžeme pamatovat rozdíl mezi jabkem a hruškou a finalistou a subdodavatelem, protože to má o tom vlastně je podstata toho argumentu. Nyní bych rád dal slovo Rudolfu Červenkovi, nakladatelství Leda. František Martin Pelco napsal první odbornou knihu v českém jazyce, vydali někdy kolem roku 1800, zatímco předtím se psalo zásadně německy nebo latinsky, takže třeba Josef Dobrovský, který to jméno asi známe většinou, tak ten napsal své knihy o slovanské jazykovědě a tak dále, historické a tak dále, napsal je v latině a v němčině. Mimochodem Josef Dobrovský nebo jeho práce na téma slavistické lingvistiky se staly základem vytváření a vytvoření ukrajinského spisovného jazyka. A co se týče Ukrajiny a našich vztahů v Ukrajině, tak slyšíme spoustu nesmyslů, ale nikdo nepřipomenul, protože to nikdo neví, že třeba ten Dobrovský a tím pádem jako skoro my všichni má takovouhle zásluhu. Čili je to další důkaz toho, že vzdělání v tomto státě je v troskách opravdu. No a během 19. století se stalo to, že zhruba asi polovina rodin z těch, které v roce 1800 ještě mluvili německy, tak na konci 19. století už se v těch rodinách v těch 50% mluvil česky. Jak to ti lidé, ti oblozenci dokázali? Samozřejmě to není záležitost hrstky lidí, ale je to jakýsi plamen, který oni dokázali rozdmychat a který potom další lidé šířili. Za podmínek, které často byly hodně obtížné, nebudu je vyjmenovávat, ale mnozí si asi dokážete představit. To všechno se dělo taky na pozadí vzniku sjednoceného Německa, které se, jako to je mrak obrovský, který tady byl vedle našich hranic, které se ještě jako aby Evropě důkladně i pohrozilo, tak Německo se sjednotilo, jestli se správně vzpomínám, možná pan profesor ještě lépe, sjednotilo někde na zámku ve Versailles, ve Francii, že jo? Je to hezký, že se tam Němci takhle rozhodli. No, tenhle ten obrozenecký vývoj vrcholil potom
kolem roku 1900 v činnosti mecenášů a filantropů, já nevím koho, jako příklad je možné uvést Ondřejovskou hvězdárnu, kterou továrník Fritsch z takové té rodiny revoluční vybudoval a odevzdal českému státu. A je tam veliká plaketa k tomu, na který je napsáno národu českému věnováno vědě a práci. Tak dovede si někdo představit takovou ceduli z roku 2000 nebo 2005? Já ne. Ale je to skutečně svědectví úpadku. Můžeme vzpomenout ještě na židovský živel v Čechách. Možná téměř všichni znáte jméno Jindřicha Valdese, toho výrobce těch knoflíčků, právě jak se tady říkalo, který, nebudu se zabývat jeho historii úplně, ale on vybudoval firmu, jež měla továrny a zastoupení pochopitelně v New Yorku a Bostonu a Londýně a já nevím, na několika dalších místech. A začátkem, nebo v roce 1939 jako Žid, odstěhoval sice rodinu, ale zůstal tady s tím, že bude chránit svoje zaměstnance, aspoň tak se to líčí. Takže po dvou letech potom v koncentrácích ho dokázala jeho rodina vykoupit a na ty útrapy zemřel. Čili vlastenectví se nevyplácí opravdu, jo? Když se Žid činí jako český vlastenec, anebo kdokoliv jiný, tak to může být pro něj nakonec spíš mínus. Když jsme měli české sklo, domnívám se, že žádné české sklo nemáme, měli jsme české pivo, předpokládám, že české pivo máme v těch malých pivovarech někde po různých městech, ale že většina takzvaného českého piva je v cizích rukou, nikoliv v našich rukou. A celkově hospodářství naše hospodářství na tomto území je v nedobrém stavu. Víme, jako inflaci zažíváme, ale víme, že se velmi rychle zadlužujeme, že máme největší pokles, tempo poklesu reálných mest, se domnívám, a ještě, že jsme jedinou zemí, která zatím hospodářsky zůstává pod úrovní toho roku 2019, čili před covidem. Přesto z této země odchází ročně přibližně 300 miliard korun, a to zahraničním majitelům, zahraničním vlastníkům, což za situace, kdy tady opravdu tedy téměř nezbývají firmy, které by se zabývaly finální výrobou, to jsou velké výjimky a ty výjimky jsou v těch cizích rukou většinou, kromě jedné tedy, jo, to je ta firma Soma, ale jinak to je všechno v těch cizích rukou, tak to je stav, který opravdu velmi mimořádně nedobrý, ale těch 300 miliard je jakousi hvězdičkou naděje, že kdybychom tohle dokázali změnit, takže by se možná ty peníze od nás neodcházely. Já teď proč jenom dokončím, proč ta situace, tento kouzlo podle mého soudu není v ekonomice, ale v morálce, v kultuře a v morálce, a kultura, morálka spolu velmi těsně hrajou. Takže my jsme během minulého století jsme dostali několikrát pár facek, že jo? Dostali jsme je v roce 1938, dostali jsme je vlastně i v roce 1945 v jistém smyslu, v roce 1948, 68, prostě všechny ty emigrace se na tom našem morálním stavu museli podepsat. No a tenhle ten skutečně oslabený národ, který jehož páteř připomíná takovou nějakou třtinu ve větru, tak se sice potom v roce 1989 podle mého názoru pozvedl k výkonům
tam znovu zahořela ta víra, že bychom mohli něčeho dosáhnout, a velmi rychle zhasla. A domnívám se, že takovým světýlkem na konci vlaku tedy byla takzvaná ta opoziční smlouva, jak to bylo, jako lidově se říká opoziční smlouva, ono se to mělo jinak, kterou uzavřeli pan Klaus s panem Zemanem, a která znamenala jenom konzervování rozdělení takzvaných těch postů dobře placených ve státní správě. Od té doby vlastně postupně jsme ztratili politickou reprezentaci. To, co sedí v parlamentu a v senátu, tak jsou hlasovací strojky například s SMS-kou od politických stran. A projevuje se to v tom, že ty dvě jakoby vládní, teda dvě síly jakoby vládní a opozice, tak se přou, hádají, tak jak řekl tady pan kolega, o věci nedůležité, nesmyslné, a vůbec se nevěnují, a ani nejde o to, aby se věnovali tomu, co by mohlo pozvednout tento zdejší lid, ale věnují se jenom jakémusi divadlu, jehož cílem je upevnit anebo rozdělit si navzájem ty mocenské pozice. Tak, to je asi všechno. Děkuju. Děkuji. Děkuji. A posledním závěrečným příspěvkem bude reflexe Pavla Fátora. No tak já po těch šajbách, který tady učinkovali přede mnou, tak to hodně zkrátím. My jsme skutečně malá firma, která v současné době má asi 14 zaměstnanců. Do jisté míry děláme sice subdodavatele, ale poměrně jako, dá se říct, špičkových věcí, které zase tak někdo nevyrobí, takže nemáme moc velkou konkurenci. Nicméně firma byla založena v roce 1992 mým otcem, inženýrem Fátorem, který pracoval ve výzkumném ústavu elektrotechnické keramiky v Hradci Králové, což byl poměrně takový dobrý mozkový trust, tam vymysleli spoustu dobrých věcí, a jenom taková perlička, jeden z těch lidí ho tam tať utek v 68. a ty destičky na raketoplánu dělal Čech. Jo, takže jako rozhodně nejsme hloupí, jako dokážeme spoustu dobrých věcí. Můj otec zaváděl výrobu v elektroporcelánu Louny na Slovensku v Čabu, výroby velkých izolátorů. Čab prodali tuším Švédům. V současné době nedávno mě volal generální ředitel Loun. Z původních 4000 zaměstnanců jich mají 6. Přestali úplně vyrábět. Nabízel mě suroviny k odkupu. Prostě tragédie. Prostě všechno jde postupně do háje. Nicméně my jsme reagovali na to jako malá firma. Já jsem teda vlastně k otci přišel po nějaký době, protože jsem pracoval jako manažer marketingu jako v poměrně velké textilní fabrice, a myslel jsem si, že to je to nejlepší, než jsem zjistil, že se to rozkrádá taky, a přestalo mě to bavit. Takže jsem odešel, když mě vypršela smlouva, a přišel jsem k otci. A podařila se jedna věc v roce 2002. Hradecká Tesla se v podstatě začala ocitat v problémech, takže se rozhodli, že začnou likvidovat výrobu. Chtěli šrotovat stroje, my jsme je začali kupovat. Navzdory tomu, že jsme neměli peníze. Bylo zajímavé, můj otec země trošku rost. Nicméně jsme je nakoupili, vytvořili jsme nějakou ucelenou technologii. Koupili jsme to včetně zákazníků, forem, a začali jsme vyrábět znova pro české firmy. V roce 2003 vzniklo naše SROčko, 2004 nárůst obratu na pětinásobek, a v té době jsme měli 6 zaměstnanců. Mezi roky 5-6 došlo k poklesu obratu, protože ty české firmy, pro které jsme vyráběli, začaly postupně odpadat. Některé prostě končily výrobu, některé se orientovaly na něco jiného. Navzdory tomu jsme si dovolili koupit svůj vlastní objekt, protože to jsem vnímal jako zásadní věc, abychom začali tu technologii, která je těžká, špatně přenositelná, prostě abychom to budovali ve svém, aby to nebylo pořád v pronájmu.
Takže 2006 jsme to koupili, 2007 okamžitě na nás přišla exekuce z vojenské zdravotní pojišťovny, protože se domnívali, že jsme jim nezaplatili. Prokázalo se, že jsme zaplatili, takže nám poslali dopis, že máme přeplatek. Museli jsme to uhradit včetně exekučních nákladů, takže to byl asi pětinásobek. Jo? Tak nám poslali, máte přeplatek, můžete pracovat dál pro nás. V 2008 ta známá krize, my jsme pracovali v té době hodně pro německou firmu, pro automotiv a vyráběli jsme, což vyrábíme do dneška, díly do letadel, především do českých. V té době došlo k obrovskému propadu, protože jak automobilový, tak letecký průmysl šel poměrně dost do háje. Nicméně 4 roky jsme, nebo respektive 2 roky od roku 2010 jsme ustáli a v roce 2012 se nám podařilo získat skvělého zákazníka, není to nic tajného, je to Osram, velký výrobce jako světelných zařízení, děláme pro ně keramiku pro speciální účely. A oni oslovili ještě jednu firmu, naši konkurenci, tu jsme mezi rokem 13-14 porazili. Oni svoji porážku uznali, prodali nám svoje stroje, máme dál velice, velice přátelské vztahy. Jinak to je velice schopný podnikatel, který vyrábí tady pro Uherský Brod, pro zbrojovku v současné době. Tím stříkováním, kterým my vyrábíme keramiku, on začal stříkovat kovy. To znamená veškeré součásti zbraní, jsou to teda zbraně, to, co se dřív obrábělo třískově složitě, jak on stříká do formy. Jo? Je to velice schopný člověk. V současné době COVID, tam jsme se propadli v obratu na polovinu a tam začaly trošku problémy, které řešíme do dneška a řešit se dají. Za prvé jsem se snažil udržet zaměstnanost, takže jsem pustil finanční rezervy do zachování pracovních míst. Bohužel odhad našich zákazníků, jak dlouho bude krize trvat, se nenaplnil, takže peníze vešly vniveč a lidi museli odejít. Ale udělali jsme to poměrně šikovně, většina lidí se vrátila. 2021 jsme získali další fabriku Osramu a minulý rok byl skvělý. S čím se pereme je to, že v podstatě ty lidi díky tomu covidu, kdy ztratili jakýsi řád, tak prostě jejich pracovní výkonnost v poslední době není tak vysoká, nebo tak spíš dobrá, než jako není potřeba, aby se někdo v práci uštval. A tak jsme se to snažili řešit přijetím dalších lidí. Ty už jsou všichni pryč, protože jsme zjistili, že na trhu práce zůstávají už opravdu jenom zoufalci. Zoufalci, kteří chtějí jenom zaměstnání pro to, aby při nejbližší příležitosti si prostě sehnali nemocenskou a zůstali doma. A tenhle ten rok se pereme s takovýma lahůdkama, jako je teďka na nás německý zákazníci, my máme víc, jako, tak na nás tlačí, abychom vyplnili třeba Integrity Next formulář na carbon footprint naší firmy. Skvělá věc. A plus nějaký bombček, což je vůbec jako záhadná věc. Nevím, jestli byste s tím přišel do styku. To je o zakázaných látkách jako taková perlička. My jsme to nedokázali vyplnit, tak jsme zajeli k zákazníkovi to vyplnit s náma, oni to taky nemohli vyplnit a najali si konzultační firmu v Německu. Čekáme, jestli oni to vyplnějí. Vypadá to, že tenhle ten formulář je totiž propojený s umělou inteligencí, jelikož podle toho, jak vy odpovíte na jednu otázku, tak se sformulují další. Jo? Takže jestliže já tam vyplním, že naše keramika je čistý silikát, to znamená inertní záležitost, která nepoškozuje životní prostředí, tak se vás to zeptá, jestli to obsahuje trojmocný chrom nebo polychlorované bifenyly. Když odpovíte, že ne, tak prostě tomu formuláři se to nelíbí a změní všechny otázky. Takže to jsou jenom takové drobnosti, víceméně jako pro zasmání. Jinak mám pocit, že takovýhle malý firmy jako my
nemůžeme se rovnat třeba se Somou nebo se Slušovicemi. Nicméně snažíme se prostě nějakým způsobem, a to skutečně se snažíme, jako prospět té republice, i když naše vláda už vlastně, bych řekl, že naše vláda není. Takže řádně odvádíme daně, řádně všechno platíme a snažíme se taky, aby zaměstnanci u nás byli spokojení. Permanentně se snažíme o nějaký vývoj, poměrně se nám to daří. Ten vývoj vychází většinou z požadavků zákazníků. Nemáme důvodu dělat vývoj, který by nebyl okamžitě určen ke spotřebě. Většinou zákazníci za náma přijdou, že potřebují něco speciálního a my to povětšinou jako úspěšně jako vyvineme. Základ i tyhle maličké firmy byl v know-how, prostě, který poskyt především můj otec, ale dokázali jsme přetáhnout tenkrát i z té bývalé hradecké Tesly, prostě technologa, dokázali jsme přetáhnout některé lidi, kteří už byli v důchodu z toho výzkumáku. Takže zaplať pambu nějak funguje, jinak v Hradci takovýhle firm, proto mě trošku mrzí, se říká, jako, že nejsou české firmy. V Hradci takovýhle českých firm je několik. Každá z nich dělá nějaký typ keramiky, zase si nekonkurujeme, spíš spolupracujeme. Jo, ale jsme malí a slabí, ale je nás hodně. Bohužel takový ty zajímavější typy ty výroby, protože to Tesla byla obrovská. Jo. Tesla byla obrovská, měla asi 4000 zaměstnanců a měla v podstatě několik různých segmentů. Tak ty nejzajímavější samozřejmě jsou odkoupeny zahraničníma firmama. My už jsme poběrkovali na tom zbytku, který vlastně nikdo nechtěl. Já jsem skutečně kupoval z Tesly stroje, které byly určené ke sešrotování. Ve chvíli, kdy zjistili, že je chtějí, tak znásobili jejich cenu na 5x. Ale není důvodu si stěžovat. Do budoucna to vidím spíš jako optimisticky. Vypadá to, že totiž v Německu dochází vzhledem k jejich cenám energie, ale to už je delší dobu, oni mají trošku jiný systém, začínají omezovat výrobu tuhletu silovou. A ta keramika potřebuje značné množství energie. Jsme normálně, když tam mám nějakých 14 zaměstnanců, tak jsme velký odběratel typu B, máme vlastní trafo a svítí to u nás jak Las Vegas. Jo, takže mimochodem, naše keramika svítí skutečně i Las Vegas. takže postupně se nám ozývají další německé firmy, které mají zájem o dodávky těchto materiálů nebo respektive těchto výrobků. Pořád to bude subdodávka, ale je to subdodávka na poměrně vysoký technologický úrovni. My jsme se pokusili v podstatě tenkrát ze začátku, mezi rokem 2002 a 2003 jsme se pokusili spolupracovat s jednou firmou s tím, že bychom dohromady, protože my umíme keramiku, oni umějí zbytek, že bychom vyráběli ty finály. Bohužel jsme zjistili, že to byli takový draci, který po nás chtěli v podstatě založit akciovou společnost s tím, že oni předtím svoji firmu prodali Švédům za fantastické peníze. To znamená, ve chvíli, kdybychom to udělali, oni nás přeplatili, získají navýšej prostě základní mění, získají celou firmu, získají naše know-how a my se můžeme jít pást, proto k tomu nedošlo. Je to otázka nenažranosti. Mohli jsme spolupracovat a mohla tady vzniknout poměrně silná firma. Jo, ale ty dva pánové prostě to viděli tak, že ty desítky milionů, co jim přistávají na účtě, jsou ještě málo, kdyby to chtělo ještě přitlačit. Takže jsme se nerozešli úplně v dobrém, nicméně pro tu švédskou firmu, kterou kam to oni prodali, tak pracujeme do dneška a poměrně s úspěchem. Nevím, co bych tomu ještě dodal. Jsem poměrně blízko jako k těm zaměstnancům. Jenom jsem se poznamenal takovou věc, trošku mě to dneska vrtalo hlavou, když jsem sem jel. Jenom taková formulace. Mám pocit, že ty lidi po tom covidu začali vyznávat kult volného času, zábavy a jídla. Prostě takový ten drive, který jsme měli až do toho covidu, kdy opravdu ty lidi ta práce bavila a byli hrdí na to, co děláme, protože
opravdu, když nad váma letí letadlo a vy víte, že 8 součástek v tom letadle je od vás, tak je to nádherný. Hlavně, když to nespadne teda, jako no. Takže řekl bych, že tohle to se trošku ztrácí, ale v poslední době mám pocit, že se vracíme zase do hry. Bude to trvat ještě podle mě tak rok nebo dva, ale asi se vrátíme. Jste byl nakonec nejoptimističtější z dnešních. No, teď mě nic jiného nezbývalo. Abyste to trochu dorovnal. To spíšem. Já bych chtěl říct jednu věc, protože když mluvíme o tom, jak by měla vypadat společnost, jak by měla vypadat společenská změna, tak já si myslím, že je důležité, aby do té debaty byly také zapojeni lidé, kteří prostě působí v ekonomice, kteří prostě podnikají, kteří mají tyto praktické zkušenosti. A jsem rád tedy, že někteří z vás jsou i členy spolku Svatopluk a že přijímáte účast v této debatě. A myslím si, že v některých těch knihách, které Svatopluk bude příští rok publikovat, tak určitě bude fajn, když do nich přispějete, protože ty příspěvky dobře rozhodují s těmi dvěma velkými tématy, které máme na příští rok, a to je tedy hospodářská průmyslová politika a vzdělávání. Protože to jsem tady zaslechl hned v několika příspěvcích. A druhý takový postřeh, který považuji za důležité, když jsem vás tak poslouchal, jak jsem si říkal, že to je poměrně jako nějaká skupinka revolucionářů, která se tady sešla, protože to, co jste řekli naplno, byly někdy docela ostré a radikální návrhy. A i tam, kde nebyly vysloveny, tak ta analýza vede k poměrně zásadním návrhům, no, k zásadním představám o zásadních společenských změnách. Takže k tomu bych se ještě rád dostal v debatě.